Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Dobrý den, vítám vás u natáčení asi nejvíc netradičního a nejvíc výjimečného houseboatu, jaký jsem zatím kdy měl možnost pořídit. A vzhledem k tomu, že už jich máme nějakých 220, tak to je co říct, protože právě teď jsme v centru města Lomantang, které je historickým centrem království Mustang, které je na hranicích mezi Nepálem a Tibetem. Tamhle je okno, za tím oknem je přímo centrální náměstí, u toho náměstí je královský palác, to znamená být majitelem takovéto výjimečné místo. To už něco znamená. Co já vím, je to jako kdyby někdo měl prostě svoje pokoje přímo na staroměstském náměstí s výhledem na Orloj. Je to tak proto, že můj dnešní host patří do jednoho z ramen královské rodiny Mustangu a udělal si čas, abychom si spolu mohli chvíli popovídat o tom, jak se místním žije tady v tomhletom pro mě nejkrásnějším konci světa. So, thank you very much. Díky, že jsi s námi udělal čas. This is very special place. Velmi rád. How old is this house? Je to výjimečné místo. Jak starý je tento dům? Bude mít možná 100 let. Patří mé rodině a toto je moje modlitebna. Tvoje rodina žila na druhé straně náměstí. Ano, ve skutečnosti moje babička byla sestrou krále. Tento dům dostala jako věno, když se vdala. Jaké to je sedět a dívat se na prezidentský palác, který tvé rodině patřil? Pochopitelně cítím určitou hrdost. Je to nejstarší budova ve městě. Pochází z počátku 15. století a má přes 100 ložnic a okolo 25 modliteben. Musel být postaven hodně dobře, protože když jsem viděl, kolik lidí stojí na střeše a sleduje festival Tiji, tak jsem měl trochu obavy, aby nepřišel problém. Už za starých časů jsme měli dobré architekty, takže ty budovy jsou dobře postavené. Kláštery a paláce mají mnohdy více než 700 let a pořád stojí. Jak je to dlouho, kdy skončilo království Mustang? Mustang je ve skutečnosti součástí Nepálu a je administrativně řízen z hlavního města. Král už nemá žádnou moc, ale lidé ho respektují jako krále. Během festivalu, během jiné ceremonie, tam král přichází pro místní lidi. Always like whenever in festival time, whenever in ceremony time, you know, king is always there for people, local people. So, for administration of Nepal. Administrativa v Nepálu má určitou strukturu, ale pro obyvatele Mustangu se nic tedy nemění. Přesně tak. Král má pouze ceremoniální roli, ale je důležitý pro místní lidi. Podobně je to s naším princem, který je hodně aktivní v sociální oblasti. Má na starosti rozvoj, třeba rekonstrukci klášterů, zkrátka koordinuje veškerý vývoj. Založil neziskovou organizaci, prostřednictvím které hodně pomáhá. Rekonstruuje kláštery, pomáhá ve školství, zdravotnictví a to místní lidé opravdu oceňují. That's why people here are really happy with royal family. Pokud lidé potřebují pomoci s nějakým těžkým rozhodnutím, jdou se poradit za králem? Jaký je vlastně normální vztah mezi králem a obyčejnými lidmi v Mustangu? Dřív lidé opravdu chodili do paláce za členy parlamentu, který se volí. Dnes v paláci sídlí policie, takže chodí tam. Vnímají nějak místní lidé, že jsi součástí královské rodiny? Chovají se třeba podle toho, když tě potkají? Nebo jsi pro ně obyčejný člověk, který tu prostě žije? Lidé mi co by členovi královské rodiny projevují úctu, ale jsme si rovni.
Naprosto otevřeně přiznávám, že toto místo fakt miluji. Mohl bych tu zůstat klidně půl roku a budu naprosto šťastný. Psal bych si svoje texty, vyčistil bych si hlavu a duši. Ale být tu delší dobu, třeba 2 roky, 5 let nebo celý život, to teprve musí být těžký život. To taky je. Království Mustangu je překrásné, žije se tu dobře, je tu klid, ale jednoduché to není, hlavně během zimy. Teploty spadnou 15, ale i 20 stupňů pod nulu. Všechny zdroje vody zmrznou a pak je to opravdu náročné. Když v tuhle dobu někdo onemocní, nemáme tu dobrou nemocnici, pro děti tu není škola, takže je to i v tomto ohledu těžké, ale je tu ticho a klid. Líbí se mi ta atmosféra mezi lidmi. To, jak se přátelí, to je úžasné. A to je opravdu výjimečná zkušenost. Řekni mi ale více o místních lidech. Jak se živí? Kde nakupují jídlo? Kde zhání to, co k životu potřebují? Všichni pracují v zemědělství? Dříve všichni pracovali v zemědělství, pracovali na poli a farmařili. V dnešní době je však hlavním zdrojem obživy turistický ruch. Kolik turistů sem ale za rok může přijít? Dohromady, co já vím, kolem 1000. Ve skutečnosti je to regulované vládou, která rozhodla, že neudělí povolení vstoupit do království Mustangu více než 1000 turistů. Popravdě je to ale o penězích, takže pokud turisté mají peníze, pustí jich sem klidně i 5000. Rozhodují peníze. Proto jsou lidé na úřady naštvaní. Mustang je pro turisty otevřený od roku 1992. Vláda na tom hodně vydělává, ale peníze sem neinvestuje. Takže peníze z těch povolení zůstávají v Katmandu. Lidi jsou na úřady opravdu naštvaní. To si umím představit. Jak místní obyvatelé vlastně vnímají turisty? Potkávají je rádi, anebo je naopak nenávidí? Vždyť tu pořád nějací Evropané ruší, občas se neumí chovat. Jak vlastně místní návštěvníky vnímají? Místní jsou za turisty rádi. Díky těm omezením Mustang pořád není přelidněný, jako je tomu v jiných městech v Nepálu. Turisté, kteří přicházejí, naprosto respektují naši kulturu a nijak zásadně ji neovlivňují západním stylem, takže místním turisté nevadí. Myslím, že to bylo včera, když skončil festivalový program, místní lidé hned začali sbírat odpadky. A pak jsem viděl nějaké turisty, jak dělají úplný opak. Pořádek jim byl úplně ukradený. Přiznám se, že jsem se docela styděl. Vztah s turisty asi občas bývá složitý. Během festivalu Tiji, kdy těch turistů je hodně, tak to někdy těžké je. Ale obvykle jich tu tolik není a pak je to OK. O úklid se starají skupiny žen a mladí lidé a odvádějí všichni spolu dobrou práci. Včera jsem měl moc pěkný zážitek, když děti zpívali a pak byli odměněni obrovským aplauzem všech, kteří tam byli. Tleskalo se tolik, protože ty písničky byly tak populární, anebo protože ty děti tolik pobavili ostatní. Zkus mi to vysvětlit. Myslíš to tancování s ohněm včera večer? Ano. Udělá se oheň, protože tu bývá zima a celou noc se tančí. Lidé pijí a oslavují. Včera byl poslední den festivalu, tak lidi prostě slavili. Omlouvám se. Asi jsme si nerozuměli. Měl jsem na mysli program pro děti, ale to bylo předevčírem, ne včera. Máš na mysli školní program? Ano, ten aplaus byl enormní. Všichni dospělí nadšením křičeli a výskali. Bylo to proto, že ty písničky všichni znají, anebo proto, že všichni jako fandili těm dětem? No, je to proto, že se tady lidi rádi radují s dětmi. Děti zpívají v cizích jazycích, tančí a místní mají radost, že se děti něco nového naučili. Mustang býval důležitým bodem na obchodní cestě mezi Čínou nebo Tibetem a Nepálem. Jak je to dnes? Existuje nějaký obchodní vztah mezi Tibetem a Mustangem?
Mustang byl odjakživa obchodním centrem. Dříve zde vedla hedvábná stezka. Setkávali se tu obchodníci z Tibetu a Indie. Později se zde obchodovalo se solí, kdy sůl z Tibetu putovala přes Mustang dále do Nepálu. Ještě pár let zpátky jsme měli dobrý vztah s Tibetem, podobně jako s Čínou. Hodně Tibetanů tudy utíkalo přes hranice. Dnes je hranice uzavřena. Před pandemií COVID-19 otevírali hranici dvakrát do roka pro obchodníky. Jenom dvakrát do roka? Jen dvakrát do roka na 10 dní a jenom pro obchodníky. V tuto dobu bylo možné překročit hranice a na malém tržišti obchodovat. Sem, tedy dvakrát do roka, přicházeli obchodníci, aby dělali biznis. Ale po covidu je hranice stále uzavřena. Ano. Neexistuje způsob, jak to obejít? Ani nějak neoficiálně? Hranice jsou opravdu zcela uzavřené. Čína je v tomto ohledu naprosto striktní. Když řeknou, že jsou hranice uzavřené, tak jsou uzavřené. Ze strany Nepálu žádné omezení neexistuje. Pokud by Číňané chtěli přijít, tak mohou přijít kdykoliv. Takže je to celé kvůli Číně. Pozoruješ tady nějaký čínský vliv? Jezdí sem čínští turisté? Investují tady čínské společnosti třeba, že by stavěli hotely? V současné době sem Čína neinvestuje, ale je pravda, že Číňané měli k Mustangu vždy blízký vztah. Zadarmo sem dovážejí místní jídlo, například pšenici. Vlastně si myslím, že by rádi, aby se království Mustang stalo závislým na Číně. Lidé tu musí tvrdě pracovat, aby si něco vypěstovali. Jsou chudí, ale hladem tu neumírají. Umí se o sebe postarat. Čína by ale byla ráda, kdybychom se na ní stali závislými. Pokud totiž budeme dostávat od Číňanů jídlo zdarma, lidé poleví a zleniví. Několik let takto budou jídlo dostávat zadarmo, a když se sami lidé už o sebe nebudou umět postarat, pak za to ale budou Číňané něco chtít. Když pro Čínu uděláte to či ono, budeme vás i nadále podporovat. A to není dobré. Takže jsme se pokusili vůči Číňanům trochu vymezit. Řekli jsme jim, že pro nás dělají dobré věci, ale pokud chtějí skutečně pomoci, mohou nám postavit most nebo vodní nádrž, ale ať nám nedávají jídlo. To si umíme, co by farmáři sami vypěstovat. Když si člověk zvykne něco dostávat zadarmo a bez práce, velmi těžko se pak vrací zpátky. Přesně tak. Investují sem nějaké další země? V jednom starém klášteře jsem narazil na informaci, podle které Američané investují do daného kláštera ve snaze jej obnovit. Investují sem tedy Američané? Snaží se tady nějak prosazovat své vlastní politické zájmy? Všechny sousední země a Američané také mají k nám blízký vztah. Neznám jejich úmysly, ale Američané tu jsou velmi dlouho. Americká Himalajská nadace zde působí od roku 1992 a věnuje se obnově klášterů. Hlavním cílem této nadace je uchovávat staré věci. Podobně také indická ambasáda podporuje obnovu klášterů. Mohl bys mi říct něco více o festivalu Tiji? Mám za to, že se i pro místní obyvatele jedná o výjimečnou událost. Je to pro ně důležité, aby se ho zúčastnili a byli jeho součástí. Tiji is a big ceremony for whole Upper Mustang people. This is not a festival, no. This is a ceremony. Festival Tiji je významnou slavností pro všechny obyvatele Horního Mustangu.
Nejedná se o festival, jde o slavnost míru. Oslavujeme celé tři dny. Dnes je to trochu i festival, protože obsahuje módní přehlídku, několik představení. A lidé si to celé fotí. Je to veliká slavnost pro všechny obyvatele horního ústavu. They try to call it like evil spiritual power on that ritual cake what the where they make, you know. So at last they throw out of village, you know, chasing away like bad evil spiritual power out of village, you know. So this is for peace, for a je to oslava peace, vašeho vnitřního míru, anebo míru na celém světě? Jedná se o mír na celém světě, ale pochopitelně i ten vnitřní. Pokud jde člověk v buddhismu do hloubky, pokud zažije rituální momenty, bude pociťovat vnitřní pokoj. Meditují zde místní? Ano, no. Každý? To ne. Existují pochopitelně lidé, kteří buddhismus praktikují velmi intenzivně. Všichni tu jsou buddhisté, ale ne každý medituje. Aby člověk mohl meditovat nebo číst písmo, musí absolvovat speciální výcvik. A do této výjimečné místnosti přicházíš, aby si četl písmo a abys tu meditoval? Přichází sem každý měsíc láma, který pro mou rodinu připraví speciální obřad. Tamhle vidíš knihu, kterou čteme jednou za rok. Láma potřebuje tři dny, aby ji celou přečetl. Přijde i letos, nebo to už byl? Dorazí v červnu. So we will meet with the another member. Takže se sejde celá tvoje rodina. Yeah, the family will come here to help. Ano, rodina dorazí, ale musíme pozvat lámu, aby nám ty texty přečetl. Please tell me what is for prosím tě, you are happy living. Jsi tu šťastný? Yeah, I'm ano, really happy here. Jsem velmi šťastný. So what makes you happy? Co tě činí šťastný? I mean, I have a big attachment with our culture, traditional, you know. So myself, mám silné pouto k naší tradiční kultuře. Narodil jsem se tady, vyrostl jsem tady, chodil jsem tady do školy, takže mám k místním lidem a své rodině opravdu hluboký vztah. Navíc, co by nejstarší syn v rodině, se musím v souladu s naší kulturou postarat o své rodiče. Mám sice čtyři bratry a dvě sestry, ale jsem to já, kdo zůstává s rodiči. Na tento rozhovor se budou dívat lidé z Evropy, kteří žijí v poměrně bohatých podmínkách, s Wi-Fi a celou řadou vymožeností, pestrou stravou a vším tím komfortem. Pro mnoho z nich může být překvapivé, že jsi tady na tomto místě šťastný, protože co tady vlastně je? Prach, hory a tvrdý život. Život je tu opravdu těžký, ale já jsem v tomto prostředí vyrostl a jsem na něj zvyklý. Moji bratři však vyrostli v komfortu v Kathmandu a pro ně je nemyslitelné, že by tu žili. Užijí si to tady tak týden a pak už se bez televize a internetu nudí. Takže se to mění nejen se vzdáleností do Evropy, ale už i se vzdáleností do Kathmandu. Určitě. Lidem, kteří vyrostli ve městě, se obvykle život na vesnici nelíbí. Noviny tady žádné nemáte, že? Nemáme. Máme internetové připojení, ale není moc kvalitní. Před 5 až 6 lety jsme neměli ani to. No jo, ale Wi-Fi tu není. Zkoušel jsem se připojit a žádnou Wi-Fi jsem nenašel. Internet můžete mít, jen když si pořídíte místní datovou kartu. To je novinka. Funguje to asi tak 2 roky. Předtím tu žádné připojení nebylo. A před 5 lety jsme to neměli ani telefony. Zdá se mi, že tu lidé nejsou příliš závislí na mobilech a že by na nich hodiny hráli třeba hry, to jsem také neviděl. Nejsou závislí. Rodiče z těchto zařízení nemají příliš velkou radost. Přece jen dříve rodiče s dětmi trávili více času, sdíleli svoje problémy, pomáhali si. A v dnešní moderní společnosti je každý zaneprázdněný jenom tím svým vlastním telefonem. I tady? Ano. V zimě lidé jezdí do Kathmandu, takže se pomalu stáváme závislými na moderních technologiích. Není to dobré. Pořád si ale myslím, že to není tak špatné, jak by mohlo. V evropských městech lidi jdou po ulici a koukají do telefonu, občas i do někoho vrazí. Zdá se mi, že oproti tomu je to tady o dost lepší.
Určitě ano. Lidé tu nejsou zas tak závislí na těchto zařízeních. Když se projdeš po náměstí, tak uvidíš, že se lidé druží, povídají si. Život tu není tak uspěchaný jako v Evropě nebo v Kátmandu. Někdy je velmi užitečné a poučné dostat zpětnou vazbu od někoho z úplně jiné části světa. Potkáváš zde turisty z Evropy, vidíš, jak se chováme, co je pro nás důležité. Máš pro nás Evropany nějakou radu? Nemusí to být žádné velké prohlášení, ptám se jenom na tvůj osobní pocit nebo názor. Království Mustang je unikátní a proto se snažíme udržet naši tradiční kulturu živou. Takže snad jen, aby turisté, kteří sem přicházejí, naši kulturu respektovali. Děkuji ti za tento úžasný rozhovor. Díky, že jste nás sledovali, každý like i odběr potěší. Navíc vám neutečou nové epizody a pomůžete nám k lepší pozici ve vyhledávačích. Pokud mě chcete podpořit, stavte se na herohero.co/Petr Horký. Ahoj, těším se na setkání u dalšího videa. Váš Petr. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.